Zápas v Litvínově bude hodnotit obránce Petr Šidlík. Petře, jaké to bylo utkání? No, utkání to bylo určitě těžký. Se špatným koncem pro nás byli, hráli jsme hodně oslabení, což asi rozhodlo ten zápas za začátku. A jsem říkal, byl to těžký zápas, skor pro mě třeba určitě. Ty právě jsi byl u toho, nebo byl jsi vyloučen v té první třetině, když Dukla šla do tří, takže byl to ten zlomový okamžik, kdy Litvínov dokázal využít tu přeslovku 5-3 a dát druhý gól. No, tak asi to byl zlomový okamžik, my jsme tam jaký měli potom šance, že jsme mohli třeba dostáhnout, bylo by to jiný, tak určitě nebudu hodnotit nějak, jestli to bylo správně písknutý nebo ne, to je jasný pravidlo, že se nesmí, že, ale prostě tak to bylo pískaný, dali nám góla a my jsme bohužel neproměli ty šance, takže to se to potom odvíjelo dál. Jak už bylo řečeno, bylo tam spousta šancí, několikrát tam třeba poskakoval puk na brankové čáře, kdy to bránící hráči litvinovští dostávali z branky, z brankoviště ven. Jo, přesně tak, možná to štěstíčko teď nemáme na naší straně, nebo nevím, nemůžu nějak, samozřejmě se nemůžu na štěstí, ale přesně bylo tam kousek milimetry od nějaký brankový čáry a bohužel tam prostě nepřiklonilo k nám se, ale na úterý máme další zápas, což je za chvilku, takže zahodit tohle za hlavu a koukat se spíš dopředu. Jak moc těžké je hrát během 7 dnů 4 zápasy, protože přeci jenom během těch uplynulých dnů už se hrálo 3x, v pondělí je trénink a v úterý je další zápas. Je to pro vás lepší hrát zápasy nebo spíš trénovat? Já myslím, že to je individuální, ale já jsem teď odpočatý, že jsem měl nějaký zranění, takže vlastně jsem do toho naskočil až teď, ale tak samozřejmě pro ty kluky je to těžký, hraje se teď, je to namačkaný na sobě a furt se trénuje, není žádný volno a vlastně přijedeme takhle v noci nebo večer a jde se zase ráno na trénink, takže to odpočinku je málo, ale tohle je individuální, jakoby každý to má jinak, no. Takže já třeba za sebe mám radši, když se hraje, než když by se trénovalo a byly velké pauzy mezi zápasama. Říkáš, že jsi odpočinul při tom zranění, takže jak se cítil v tom zápase? Byla natěšenost? Tak natěšenost je vždycky určitě, to takhle po dlouhé době to bylo skoro 14 dní. Ale cítil jsem se hrozně, nemohl jsem vůbec brusit nic, já jsem do toho naskočil po třech trénincích, což není úplně hodně, takže ještě v tom nejsem tak natrénovaný, ale snažím se prostě pomoct týmu, kor teď máme nějaký zranění zase, takže jsem to nějak snažil se uspíšit a snad nějak pomůžu týmu dál. Dobře, ať se to daří v tom dalším zápase. Děkuju.